Ahoj děti! Na straně označené B3 v prvním cvičení jsou ještě další interaktivní cvičení, na která se nyní podíváme. Co je na obrázku? Robot. Slovo robot rozdělte na slabiky. Ro, bot. Já budu pomáhat slabikami. Vyříkejte písmena. Ro. Bot. Společně jsme složili slovo robot. Pokračujeme. Tak tohle zvládnete sami. Slovo slabiky a písmena, a už čekám. Tak a teďka první říkáte b, takže bříško, takhle. Děkuji, pomohli jste mi složit slovo basa. Uh -huh. Kabát. Uh -huh. Ka, -bát. Ka. Bát. Dobře. Další slovo. Zkusíte, tak já vyčkám až na písmena. Slyším dlouhé i. To bylo hodně těžké. Brýle. A když jste zvládli to předcházející, tak tohle zvládnete. Bu. Bák. Další. Hm. Těžká první slabika. Brá. Složili jsme slovo brána. Tak a co je tohle? To jsme ještě neměli. Napovím. Ho boj. Ho boj. Hmm. A ještě jeden obrázek. Zvládnete pozor, tam je dvou kytíčka. Výborně, správně jste mi pomohli složit bouda. Fajn, tak jdeme na další interaktivní cvičení. Tady poslouchejte kolegu. Brada. Tak říkal slovo brada. Brada. Bra. Da. Bra. Da. Složili jsme slovo brada. Poslouchejte. Drobí. Drobí. Dro. Bí. Zlobí. Tak a to už zkuste sami. Počkám na písmena. Mhm. Takže. Výborně, zlobí. Bláto. To je ještě těžší. Bla. brána. Brá na. Těžké, první slabika, zvládáte. Zobák. Pozor, tohle je zase Slovo zobák je složeno. Zdobí. A zase těžká slabika první. Zdo. Z. D. O. Bí. Tak ještě. Tak ještě. Boule. Mhm. A dvojkytička. Ou. Výborně. Složili jsme slovo boule. Já si myslím, že i interaktivní cvičení jsme poctivě prošli.